Dva. Ty světlice? No, no. Něco máme udělat? Asi ne. Jdeme hrát baseball, já tebe hodím. Je kokot, ty vole. To po mně hodí lopatu, ty vole. Prostě házej furt. Jo, ok. No a skr. To je věst. Jo no. Aha. Jenom vrací nůž, jo? A jeden k tomu ještě. Ten je s náma? Nebo ne? Ne, nevypadá to. Ne, nebyl. Jo. A on mě to nechtělo pustit tvou. Ty máš vy tam číka. Jsi s bereněma. Aha, budou textury. Ale tady jsou dva. Počkej, už jdu. Tři dokonce vzadu. Taky nějak. Vemem. Ty vrací nožem? Jo, klidně ho vem, vrací nožem. Dobrý. Oh shit. Ten vrací, no tak ne. On si nevšiml, víš tam to. Jo. No ale jeden je právě objevil a nevím jak. A kurva, já jsem tam hodil granát. Máme granát, jo? To nevím. Nebo já jsem aspoň měl. Aha, aha. Kurva. Tady jsem. Jo, dolů. On teď. Tady? Aha, no. No tak skoč. No. To fuj, kam teď? Dveře. Hello. No, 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 no! Žiješ? Jo, sežal už, jo, jo. Aha. Těmhle nán. Aha. Nice. Jo, konec jsem se taky vám zabil. Shit! Okej. Tan tan taradan tan taradan tan taradan. No tak, běž. Aha,
on byl ještě za mnou sráč, chápeš? Tak to je sráč. Kde seš? Aha. Počkej, tam ale to Michal. No. Hlava. Aha. Takže asi to je někde tady, ale... Jo, dobrý. Takže jeden point máme tady, find C4, to tady ukazuje. Aha. Nevím, kde ho máme najít. Tu C4-ku, hlavně. Nebo ty jsi našel něco? Ne, já tady mám akorát dva nepřátelé. Ale... Ty už nepřátelé? Jo. No. Ale vlastně mají jenom jakoby tyče nebo baseballky nějaký. Dobrý. No ani ne. Ne? Jsem dead. Spadl jsem do propasti. Aha, kurva, kde? Já tě ani nejdím. No, pro mě to úplně zabilo. Je takhle. Jo, tamhle už tě vidím. Jsi tu? Jo, jedu tam. Aha. Je tam ještě jeden. Mhm. Na zkusu. Ještě dva. Kde je ten sráč? Máš ho? Jo. Dobré. Tohle úplně miluju. Jak to po nich hodí. Jo no. Ale za náma. Nazdar týpku. No tak to jsem piča. No tak ty krávo, co ti je? Okay. Musela vylíst nahoru, ne? Vlevo. Mm-hmm. Shit. Mhm. Asi jo, no. A jo, tady je žebřík. Žebřík! Na ten jsem skákal přesně taky, no. Ach jo. To nevím, jak se mám nezabít teďka tady, ty vole. Ne, on to nevyleze, no, to je zbytečný. No. Ty pičo. A už jsme tady oba, vole. Do psí díry. Tak to bude zajímavé, no, to. Jenže teď jsme v prdeli, protože se toto druhý vždycky spavne, vole, sem, tak jsme stejně v hajzlu. Ty pičo. A když mi, hele, zkus na mě vylíst. Jako jestli nevyskočíš třeba. Vyskočím, no. Ach jo. Jsi schopný mi teďka vylíst na hlavu, nebo jsem ještě, protože... Teď jsem to. Jeba, když on to asi nemá vliv, ale... Jsi zas dole? Ne. Jo. Jo? Já tě ani nevidím, že by spadal. To je v prdeli, no tak... Nejde to restartovat nějakého checkpointu tady? Tam si něco. Fuck off. Spadl jsi? Nic, jo. Však pojďme to zkusit znovu. Spodem, ne? Jo. Au. Bylo dobrý. Jo. No, tak tam les.
To nemusí být speedrunning hovoru. Jo no. Kouka, to už se nepoutu, kam se šlo. Ty pičo. React? Jo, se spadl, ale tak... Jo, tak... Dobrý. Mě to má krve. Jasně. Už nevím ani kvůli tomu. Jo, tady už je ten, tady už je ten H. Jo, kam teď vlastně? Tady, jo, tady ten H. No. Pojebaný. WTF, on znova žije? Už ne. Však já tebou už jednou zajímul. Aha. Já nevím, na co mi bude, ale... Ty jo, klidně dáme, jestli chceš. Pohodě. No tak kurva. Spadnul jsi? No, já jsem to přímo za tebou a jsem se od tebe odrazil, no. Au. Kde ty díry, bože. Ty kokot. What the fuck? Jak to říct, to tady máš znovu, že už jsem jedno zabil. To varo, ne? Tady. A na ten žebřík nemusí skákat, stačí tam prostě jen někdyby vlézt. What the fuck? Ty vole, kam až to letíme? Pojedeme. Okay. Spadl jsem někam, odkud jsem se už taky nemohl dostat, víš? Tak to... Zatím ne, no, nebo... Myslím, že na to úplně byl čas. Už jsme tady, nebo ne? A tam je nedostupný. Tady jsou zvláštní ty stíny, celkově ta mapa je tak jako zvláštně udělána. Jo, jo. Ale protože už jsme tu, no. Spíče. Dostanete se k východu. Nebo kde je ten východ, jako? Jo, nebo. Celá hra spadla. Tentokrát aspoň bez Discordu, je tam nějaký posun. Okej, zkusím ho vzít. Jsi měl dostat po té skále, ne, tady. A, čekej. Já už si píšem zezadu. Tamhle další. Počkáme, až ten jeden odejde, nebo? Jo, ale si otáčej, jen vyjde pomalu. Teď se vám houští, ale... Ten jeden jde sem, ale... Mám navigací, takže tak já můžu houštět, když se otáčej. Musím vzít tamhle toho jednoho. Nice. Tam je další. Který ho bereš? Na levo? Jo. Ok, tak 3, 2, 1, boom. Ty vole, hej. Třeba celý zásobník jsem tam našel. Ale ty jsi chcípl, kámo. Aha. Okej. Aha. Chci si půjdu oživit. Jo, počkej, ty jsi ve vodě. Ale dobře, by mělo jít, ne? O, what?
Mhm, dobre. A on přebíjí. No, helma dole, pojď. Dobre. Ty vole, těsně. Cíla kozina. The fuck? Tak cípni. Lol, ty vole. Kde je tam vrtulník? Aha. Aha, za tebou, ty vole, no. Nevím, někdo mi tam poslal raketu. No píči! Kde je ten vrtulník, ty vole? Já nevím. Yes. Máš, jo? Jo. Super. Traktor se mi jde. Fuck. Ho! Three, two, one, go. Nice. Tam asi tím dvěma mrdnu, kde nám je? Kam? Jo, tady. Před ty dva. Jo, jo, klidně. Aha. Já vezmu toho nahoře. Aha, aha, můžeš. Aha. Dobrý. Lol, ty jsi nechal to auto kde? O, já jsem se tam vysekal. Jsem to otočil na střechu. Tamhle. Lol. Mhm. Lol. Co tady, kurva? A... No. Jako jsme u toho východu, a to bylo zase, jak jsme tam nebyli předtím úplně přesně v tom, víš co? Mhm. Jo.